Dneska tak jsme opět ve Forze a tentokrát tak jsem si stáhnul nový DLCčko, nebo nevím, jestli asi už není úplně nový, ale pro mě bude nový, a to je Dobrodružství Rally, který jsem koupil, stálo mě 500 korun, tak uvidíme, jestli se za tu cenu vyplatí, co tam bude. Myslím si, že tohle video může být zajímavý pro ty, co třeba nechtějí utrácet za tohle DLCčko a chtějí se podívat, co tam je, anebo kdo si ho chtějí koupit a zvažou, jestli se vyplatí nebo ne. Samozřejmě už klasicky začneme Forzu tím, že hele, mám tady jenom dvě rychlé zatočení kolem štěstí. Pojďme se podívat, co mi padne. Nějaká legendární věc, vůbec bych se nezlobil. 5000. Dobře, znova, hele, máme ještě jeden pokus, to vůbec nevadí, pojď. I když se říká do třetice všeho dobrýho, tak do... Tak třetici už nemáme, no. Dobrý, hele, jdeme radši na to Dobrodružství Rally, nic mi nepadlo. Takže se přesuneme do Sierry Nuovy a musím dokončit Horizon Pustiny a to uděláme jak? Kde je jaký Horizon Pustiny? Jinak těch závodů, co jako nemám hotových, je fakt jako raketa, jo? Já hraju hlavně tady Eliminátora a já skoro nemám žádný závody a hrozně mě zajímalo, kde jako zjistím, kde je nějaký Horizon Pustiny. Potřebuji to nějak dohrát. Nová kapitola Dobrodružství Horizonu. Jasně, tady mám nějaký challenge, který můžu splnit, nový. Kam jsem fakt zmaten. O, tady ještě Donut Media, kdo zná když kanál Donut Media, tak YouTubeový kanál, tak má kolaboraci s Forzou. To je extrémně cool, to bych se možná taky dneska na to podíval. Ale já fakt chci najít to, kam mám jít. Hej, prosím, já jsem úplně zmatený. A, expedice Horizon Pustiny, výborně. Vezmeme si na to ještě nějaký speciální auto, přemýšlím jakým. C63, výborně. Auto, který bych si chtěl v reálu koupit. Teďka jinak, kdo mě sleduje na Instagramu, tak ví, že prodávám svoje vozidlo, takže když kdyby někdo chtěl, a napište mi na Instagram, prodávám svoje 440i. Ale jo, budu kupovat něco nového, nebudu úplně prozrazovat ještě co a jaký mám plány. A na volantu dneska nehraju, protože chtěl jsem si lehce odpočnout. Včera jsem hrál celý den na volantu a jsem z toho takovej lehce zlámán, jo. Neříkám nic, ale když chci hrát nějakou jako delší dobu a ještě u toho točit, tak je to poměrně náročný. Takže hele, napište mi dolů do komentářů, jestli byste chtěli každý video s volantem, když budu hrát Forzu, nebo vám to nevadí, když občas nebudu hrát na volantu. Zajímá mě to, ale dneska chci hlavně i udělat dost závodů a ono, když chcete jako fakt rychlej progres, ten volant na to. Ne, že není ideální, jo, ale můj skill ještě není na takový úrovni. A já zase na video teďka nechci opakovat nějaký závody třeba 10krát, jo, takže z toho důvodu. Tak za 3 kilaky tam budeme, čekej, tady si to trošku si to zkrátíme. Tak, výborně. Ježiš, ježiš, je! Tak, nic jste neviděli, nic se nestalo, ježiš, nespa... Dobrý, dobrý, hele, tentokrát jsem se nesek, je to dobrý. Ty fuck, dám zrcátka, mě odpadly zrcátka. Ježíši, moje auto, chudák auto. Jsme tady, dáme si solo a uvidíme teda, co to bude. Prosím, ať se 500 korun zainvestovaných do tohoto videa a do této hry vyplatilo. Já budu řídit nákladák, Horizon Festival nákladák, dobře, tak pojď. Počkej, páto, že jsme na té už nový mapě, nebo ne? Mě fakt zajímá, jak bude vypadat. Hot Wheels mapa jako super, co mám, ale jako, to jako není moc jako mapa, jo. Jsou to jako Hot Wheels dráhy, kde jako moc jako jinak neprojedete. Ale tady prostě úplně z brusu nová mapa. Jsem fakt zvědavý, co to bude. Ohohohohoho, jsem to nedořekl a už to odhalili. Dobře, dobře, fajn. Dobře, takže vypadá to, že nákladák řídit nebudem, že rovnou nasedáme do tohohle z toho. Ford Raptor, tak pojď. Tak jedem, jsem ready. Takže jak to pojede? Co to je za zvuk? Já mám skočit? Aha, počkej, dobře, tak skáču. Helikoptéra tady vedle mě, bacha, tě nesrazím. Dobrý, jdeme dál. Dobře, tak tohle se bude ještě sakra zajímavý. Proč tady jsou všude kam, jako nějaký autobusy, kempry a tak dále, co to je, sakra, co to tady děje? Nice, dobře, hele, helikoptéra, budeme tady dělat asistenci. Fajn, já se vůbec nezlobím. Provětrej mi to tady, díky. Tak, tady projedeme stavbou, to nikomu vadit určitě nebude. A jedeme dál. Hlavně nikam nenarazit a jet dál. Jako není to úplně nejrychlejší auto a já furt jedu na jedničku, já nevím proč. Přitom jako bych měl normální automatickou převodovku a počká, skáču. Ježiš, to je skvělý, to je skvělý. Proč to má zvuk, jak kdyby to bylo nějaký elektro? Nechceš mi říct, že tohle auto jako elektro? Něco říká, že já prostě řídím elektro. Jako ten zvuk toho auta je jak nějaký kompresor s nějakým elektromotorem dohromady. Nedokážu to úplně identifikovat, ale jelikož mám jenom jeden převod, tak předpokládám, že tohle auto je jako elektro, což je příšerný. Výborně! Dobře, takže teďka máme Ford Focus RS. Výborně, tohle už není elektro. Jedeme dál. Jo, počkej, mě to říkají, takhle kam mám je. Dobře, dobře, krásný driftík. Krásný, ale jako mohl být trošku jako čistější, svěžnější, ale nevadí, počkej, zkusím ho tady. No tak to jsem, no tak dobře, už byly lepší drifty, ale jedeme dál, jedeme dál. Jaký to je ročník, to je třeba ročník 2002, ne, nebo něco takového, 98. Tak jo, ještě trošku, neletěl jsem úplně nejrovnější, ale jedeme dál teď, tady, hele, teďka už skočím dobře. Uvidíme, jestli já se přes něco přeskočím, nebo ne. Úplně všechno mám pod kontrolou, naprosto pod kontrolou. Tak, hele, tady bude asi nějaký skok, tak bacha, ten borec jak jede přede mnou, já vůbec nic nevidím, ale vůbec nic. Já si myslím, že o to možná i ta rally bude. Ale tak, hele, teď je předjedem, díky kámo, a jedeme dál. Při rally je
podle mě asi jsou jako nejzábavnější celkově závody, který můžete hrát, nebo celkově jako offroad závody mě baví asi nejvíc. Občas jsou jako nejtěžší teda, protože musíte počítat s různýma jako měnícíma se materiálama, povrchama a tak dále, takže není to úplně nejjednodušší, ale o to je větší zábava podle mě. Krása. Ty vole, Vítku, ty jedeš na volantu, bys to v životě nedal, ale to nevadí. Jedeme dál. Tak, počkej, teďka tady bacha, ježiši, to už je moc. Ještě že tohle je nějaký úvodní závod, takže asi v pohodě. Dobrý, hele, jedeme. Tady prorazíme bránu a jedeme rovně. Kámo, nepředjížděj mě. Tak, tady to trošku. To jsem přehnal. Přeflexil jsem trošku, ale dobrý, jedeme dál. Hele, tady pak doprava další, tak bych tě jako teoreticky mohl předjet. Proč jsou tamhle na mapě nějaký další dva borci, kteří vůbec nejedou jako podle cesty, jako jak by měli? Tak, hele, už asi budeme v cíli. 95% hotovo. A výborně, a jsme v cíli. Nádhera. Já takhle skáču, dobře. Výborně, takže to máme za sebou. Pusťte mě už do hry. Pusťte mě na novou mapu. Rozhodující závod. Máme tady nějakou písečnou bouři. Cílové místo je za 500 metrů, nebo asi nějaký nový začátek teda. Nějakýho startu, tak uvidíme, co tam bude. Máme teďka teda tenhle ten Ford Focus RS. Tak, ukažte, co tu máme. Režim rally tady mám. Aha, tohle mám stejně uzamčený, takže nemůžu nic zvolit než jako tohle. Na schvál bych si možná vypnul jízdní stopu, protože fakt jako, že s tou jízdní stopou vám to přesně říká, kdy máte jako brzdit a tak dále, to mě přijde docela jednoduché. Takže vypnu jste jízdní stopu, přesně tak. Vyrážíme. Ford Focus RS, krásné vozidlo. Naprostá bomba. Jsem myslel, že budu jezdit třeba s G-čkem nebo tak, nevadí. Tak jedem. Rozval to a jdu se soustředit. Teďka už mám vyplý ty stopy. Já jsem možná ani nikdy nezávodil jako bez těch stop, jo, takže jsem na sebe poměrně zvědavý, ale nic co bych nezvládl samozřejmě. Zase tady máme tu helikoptéru. Je tady se takhle, jo, ono se jede jen na nějaký určitý čas, předpokládám, že tady nemám teda normálně ostatní, což dává asi smysl, je to rally, takže tady máme i tyhle ty šipky, co mě nahoře ukazujou, co mě bude kde čekat. Tak, otočka jako rally. Ty vole, dobře. A jedeme. Já teda nevím, pod jaký čas to mám teda zajet, ale pokusím se samozřejmě co nejlíp a uvidíme. Vypadá to, že tyhle si závody i budou jako poměrně dlouhý, protože už jedeme minutu a 20%, tak třeba 4-5 minutový závody můžou být. Tahle jsme na prvním místě. Výborně, od mých kamarádů, jo, a to mám asi 3 přidaný, teda, ale ono asi to zase tak těžký nebude být první. Tak zase trošku do driftí. Ty vole, tak to vůbec nejsem dobrý řidič, ale vůbec, ale jedeme dál. Ostře napravo, jasnačka. Ty vole, dobře, tady mě to hrozně baví, ale přes tu ručku, tak je to fakt dobrý. Tady to háže hnedka. Už serpentovitá, no tak počkej, ale to je větší serpentína, než jsem čekal. Nemám po jako čistý průjezdy, jo, ale dělaná brána, tam je nějaká časomíra, tak jedem, uvidíme, jak na tom budem. OK, jsme jako na tom asi. Dobře, já nevím. Oh, ježiši. Hele, nemůžu koukat tolik na čas, já se pak nesoustředím vůbec na cestu. Tady je dobrý, že ty auta nejsou úplně překoňovaný, jako máte normálně ve Forze, nebo aspoň tohleto auto ze začátku, nevím, jak to pak bude dál. Takže se to poměrně ovládá jako dost víc v pohodě, jo. Ale teďka jedeme z kopce, takže zase musíme s tím nějak počítat i. Já vůbec nevím, jak si vedu, jestli jako je to dobrý nebo špatný, ale určitě by to mohlo být lepší, protože ty průjezdy nebyly úplně všude čistý. A ještě mě to stále ale jako dost čeká, jo. Mám teprve jako 59%. No, tak přesně to je, o čem mluvím. Ty vole, já už jsem na druhém místě, to ne? To je skem. Já jsem nějak zpomalil, cože? Dobře, takže moje průjezdy nejsou úplně ideální, chápu. Musíme se fakt soustředit. Tak pojď, krásné, dobrá. Tak, teďka doleva, pak hnedka lehká doprava, medium, taková střední, dobrá, medium left, mám tě. Třeba to jsem nějak vyneslo víc, než jsem chtěl. Dobrý, krása. Tak, trošku jsme tady vzali svodidla, ale jedeme dál. Tak uvidíme, jak jsme teďka na tom s časem. Zase na prvním, krása. Výborně, o sekundu a půl, to je fajn. Jako na jednu stranu se to snažím jet i docela čistě, jo. Občas to teda samozřejmě nevíde, ale snažím se to jet i lehce na krásu, když to tak řeknu. Což občas může být na úkor času. Přesně jako teď třeba. To jako nebyla úplně ideální, když je jako mohlo být lepší, ale fajn. Úplně jsem se, já už myslel, že se úplně jako přehodím zpátky, jo. Takže třeba o 180. Lehká levajda a jsme v cíli. Tak pojď, hele, jaký budeme mít čas? Jak jsme na tom, jsme první úplně ze všech tady mých přátel, co tady mám přidaný ve Forze. Nádhera, jak jsme na tom skončili. První. OK, takže se to asi počítá jenom jako mezi přáteli, nebo jak to funguje? Jo, pak tady jsou nějaký další asi boti. Nádhera, první, to nebylo vůbec špatný. Tak, já bych si chtěl projet i tu celou mapu, jako hrozně mě zajímalo, jak to tady vypadá. A teď se asi k tomu i dostaneme, protože musíme jít na další závod, takže hned se tam vrhneme. A zrovna tady máme tady nějakou písečnou bouři, takže to asi úplně moc neuvidíme. Ale vypadá to tady moc fajn, ukaž, jak je velká, jako normálně na mapě. Jo, takže jo, tak. To je jen ten kousíček. Aha, tak toho moc není. To jsem čekal, že bude lehce větší. No dobře, tak jo, tak uvidíme. Takhle, 600 metrů, máme tam další závod, tak ho hnedka vezmeme. Tady na té mapě teda není úplně tolik jako dělat, jak jsem možná čekal. Čekal jsem, že bude o trošku větší, ale chápu, je to jenom jako DLC mapa. Tak hele, nádhera. Co tu máme dál? Pojďte. Vezmi si moje auto. O, budu mít nějaký nový. Oh yes, OK, dobře, na to se těším. Tak pojď. Ty počkej, to je starý brouk udělaný do normálně rally auta. Ty byla hrozně ústě. Tak jedem. Tak pojď, hele, hnedka zase. První místo potřebuje. Jak mě svědí nos, ty vole, co je? To nemůžu teďka při závodu, ale mě svědil nos. To auto ale nejde tak rychle jako předtím, mi přijde.
Takže ten Ford Focus možná mě bavil víc. Uvidíme, hele. Počkej, jak to tady driftuje? O, jo, taky to jde hnedka, ale Ford Focus mě nějakým způsobem bavil víc, nevím proč. To je hrozně pomalý tohle auto, nebo hrozně jaký. Ale možná tam budou nějaký jako zatáčky přímo dělaný na to, že to jako nebude zas tak easy, ale zatím mě přijde úplně v pohodě ovladatelný, ale tak je to taky začátek trati, jo, takže ta trať taky není nějak ultra těžká. Tak, ok, to jsem zpomal až moc, ale jedem. To je zrychlení, vole, jak žiši maria, to vůbec nejde. To je spíš asi lepší si prostě najíždět pořádně do těch zatáček, nějak jako asi takhle, když tohle byla zrovna teda jako poměrně velká zatáčka. Ale kdyby byla uší, tak to udělám asi stejně. Prostě tam vletět do těch zatáček, no. Třeba nějak takhle. No, to je ono. Tak, takovýhle zatáčky potřebujeme. Tak uvidíme, jak pak budeme na dalším jako checkpointu. Jak budeme na tom, no to jsem docela zvědavej. Tak zkusím si to nějak nepokazit teďka. Tak, výborně. To byla pěkná zatáčka. Uvidíme teďka, jestli jsme se nějak posunuli nebo ne. A jsme první, OK, pomohlo to o sekundu a 34 setin. To je hodně dobrý. Máme lehce náskok a uvidíme, jak se nám bude dařit dál. Přijatelé, se mě fakt baví. Klidně si opak udělal ještě part číslo 2, protože jako v dnešním videu na všechny závody, takže rozhodně pak dáme pár číslo 2 a pár číslo 2 dáme 100% na volantu, takže to bude ještě o to větší zábava. Takže kdo na tomhle kanále ještě nemá odběr, dejte odběr, běžte na vitekshop.cz si koupit nějaký merch, ať mě tady podpoříte moje nervy a já dobře, ty vole, já normálně nabírám tady náskok, 2 sekundy, krása. Pojďme, hele, máme 62%, chtěl bych to stihnout po 4 minuty a myslím si, že by to mohlo být mě jako pěkný čas, tak uvidíme. Tak, doleva jde, ale tyhle ty závody nevím, jestli pak budou nějaký těžší. Vůbec bych se jim nebránil, protože mi zatím přijdou dost v pohodě. Hřeben, dobře, máme tady hřeben před sebou, tak pořádně se učešem a třeba jsi, vole, Vítku, ty jsi fakt jako humorista. Další dělená brána o 2,5 sekundy, když máme náskok, tuba já jedu, ale nějak dobře. Zatím jsem jako fakt jedu poměrně čistě. Tak, voda, teďka tady levajda a možná i bez těch šipek, co mě říkají, kudy bych měl jet tu stopu, tak mi to jde možná i víc, protože prostě myslím hlavou, koukám, kam bych jel a nemusím se soustředit na ty šipky. Tak, a voilà. Jak jsme skončili? Chvíle napětí. První místo za 3.26, naprostá nádhera si myslím. Druhý tak měl 3.34. Já si myslím, že jsou docela jako rally pro driver. Kdybyste chtěli druhý part, určitě mi to napište dolů do komentářů. To už bude pro dnešní video všechno. Dejte like, odběr a mějte se krásně. Zatím čau.